Dobré ráno, vítejte u Vlogmas číslo 22. My jsme si dneska objednali další rohlík. Nebo ne dneska, ale spíš včera, protože jsme zjistili, že nám ještě pár věcí chybí. A spíš takové jako věci na večer, tady ty. No a já jsem si objednala jednu věc, na kterou jsem se dneska hrozně těšila, protože si ji dám na snídaní. Jej! A to je, dámy a pánové, bezlepkové panetone, bez mlíka, pane bože. Na to jsem se fakt hrozně těšila, protože já každý rok miluju panetone. A když jsem sehnala bez lepku a bez mlíka, tak jsem to hned musela koupit. A dneska si to dám na snídaňku a úplně se na to těším. A teď je to konečně pořádně vánoční. My jsme si doobjednávali batáty, protože předtím nám je zapomněli dát, nebo prostě zapomněli nabalit, takže jsme to tam pak řešili formou reklamace. A jako ty batáty. Dívejte, jak je to doha, je velký. Pane bože. Jsem se nikdy neviděla nikdy tak velký batát. Tak, já mám dneska na programu vařit ten bramborový salát, protože zítra, jak už jsem říkala v tom Q&A, tak zítra zvu vlastně moje rodiče, moje sourozence a Davčovi rodiče k nám na večeři. Vždycky si tady předáváme tak mezi sebou dárky, máme to takové jako naše Vánoce už tady, protože vlastně naše rodiče se znají a prostě rozumí si, takže oni si mezi sebou taky dávají dárky. Já dávám Davčovým rodičům dárky a Davča zazdává mým rodičům dárky a mým sourozencům. Takže to tady zítra budeme mít, hrozně se na to těším, mám to vždycky strašně ráda. Mám teda udělaný ty kokosové kuličky, ovesné sušenky, ještě jsem možná chtěla udělat batátový brownies, ty jsou takové jako ještě hodně oblíbený. A ještě tam máme pak v mrazáku takový profiteroly z Lidlu a profiterolové kuličky, takže to taky tady budu servírovat. No a udělám teda ten salát, budeme mít kuřecí řízek k tomu, protože my na štědrý den všichni jíme rybu, takže jsem se rozhodla už kdysi dávat řízek, aby jsme každý den neměli kdyby tu stejnou večeři. Takže to dneska budu všecko chystat, potom ještě nějaký ty obložený talíře možná, i když já vždycky toho tolik nachystám a oni to ani nesní, takže je to asi zbytečný, toho mi nějak hodně. Tady na tom světle jde úplně vidět, jak mám prostě ten ekzém na tom oku, už se mi to rozlízá i dolů. Ale to pravý oko mám takový prostě víc chycený, nevím prostě proč. Tady to mě skoro vůbec nesvědí, hlavně to pravý teda. Ještě teda řeknu taťkovi, jestli by mi nedal, on na ty ekzémy používá koloidní stříbro a 100% kyselinu hyaluronovou v prášku, protože vlastně můj taťka vyrábí sirupy a má sirupárnu a má tam různé tady ty věci a potom vyrábí energy sirupy a sirupy s kolagenem. Já vám to tady někdy pak ukážu potom. A on má právě na tuto kyselinu hyaluronovou novou a tato hezky léčí. No, jinak teďka používám na pleť excipial na celou. No, to jsem vám ještě neřekla, já musím do lékárny, protože Denisek má od včerejška hrozný průjem, jakože lítáme ven prostě asi po 2 hodinách, fakt jako hrozný chudáček. A vůbec nevíme, z čeho to je, prostě nedali jsme mu nic, z čeho by to mohl mít. Ani nevíme o nikom, že by mu někdo něco dal. Tady vařím rýži a ještě kuřecí na vodě mu udělám. A budeme mít takovou dietku, takže já doufám, že to bude dobrý, protože zrovna teďka jako na svátky, no není to jako o svátcích, ale mi hrozně líto prostě, že mu není dobře a úplně je to chudáček malinký. A zrovna dávají v televizi naši oblíbenou pohádku Polární Express. Davča už kouká. Už se cítíš vánočně, lásky? Tak, jde se na kalendáře. Coco and Eve like a virgin. Je to kokosovo-fíková vlasová maska. Tady od té značky, tuhle značku můžete znát ze Sephory a dělají kokosový olej a všechny výrobky z kokosového oleje. Hej, ale to krásně voní. Aha. Primer na stíny. Long lasting eyeshadow primer. Takže na oční víčka primer na, nebo na stíny, pod stíny.
to využiju i v práci. Já jsem začala dělat ten bramborový salát, akorát si teďka ještě dělám vajíčka. Pak to budu loupat a prostě dělat a už se na to těším, protože bramborový salát je normálně asi úplně nejoblíbenější jídlo. A na ten se vždycky těším celý rok. Deniskovi už je asi trošku líp, on teďka je takovej hodně unavený chudáček, protože jsme si všimli, že skoro vůbec nespal, jakože v noci, že furt seděl, že mu asi fakt nebylo dobře. A volali jsme s paní doktorkou. Zase mám plný foťák, musím si to už konečně promazat. Ale jenom jsem chtěla říct, že jsme teda volali s paní doktorkou, s paní veterinářkou a ta nám řekla, že máme normálně koupit smektu a dát mu smektu, prostě normálně z pytlíčku, smíchat to s vodou a dát mu to do jídla, takže to jsme udělali. Vypadá to, že je mu trošku líp. Je dobrý, že má chuť k jídlu. A i kokino by si dal, podle mě, protože furt tak jako když něčím zašustíme, tak kolem nás skáče. Takže si myslím, že už je mu trošku líp a teď se prospí a snad to bude dobrý. Já nemám hrozně ráda, když mu něco je. Mě ho tak vždycky líto, chudáčka. A tak bych mu pomohla. Tak snad jsme mu pomohli aspoň tou smektou. Já jsem vám tady chtěla říct nebo trošku uvíct na pravou míru. A to, že jsem tady měla komentář o tom, co Davča dělá, že prostě nejde koupit barvu a nejde koupit žárovky a takové věci, že je to mužská práce. Takže prosím vás, abyste si neřekli, že se nikdy prostě nevyjádřím k žádnému jako hejtu nebo nějakému prostě špatnému komentáři, tak je to prostě tak, že Davča má 3 práce. Chodí do práce, do firmy, kde prostě montujou brány a ploty a tam většinou prostě bývá od pondělí do čtvrtka, bývá pryč. Prostě nebývá vůbec v Olomouci, bývá v Čechách, bývá v Rakousku, nebo prostě takhle někde vždycky jsou. Takže to je jedna věc. Potom, když přijede ve čtvrtek a dělá takovej jako poloviční úvazek, bych řekla, v barbershopu, kde prostě stříhá a většinou čtvrtek, pátek tam prostě stráví. No a k tomu ještě prostě, když má někoho z rodiny nebo nějaký kamarády, tak si je vezme ke mně do salonu a tam je ostříhá. Takže má v podstatě 3 práce, má toho fakt jako nad hlavu a já když jedu na nechty a jedu třeba kolem Hornbachu, tak nevím, proč bych se nemohla zastavit v Hornbachu a nekoupit barvu a žárovky. Prostě abych jela dom a řekla Davčovi, zajít koupit barvu a žárovky, je to chlapská práce, i když jsem jela kolem toho Hornbachu. A já jsem jenom tady chtěla říct, že vy prostě vidíte 10 až 15 minut z našeho dne a myslím si, že to neznamená, že nás úplně přesně znáte a vidíte všechny tady ty podrobnosti. Já vám tady ukazuju věci, které mě baví a které bych vám chtěla předat. Nějaké třeba recepty, nějaké nápady, co koupit nebo nějaké kosmetické věci, já nevím co všechno. Ale prostě tady věci, tady tyto věci vám tady neříkám, protože si myslím, že to není potřeba a není to ani zajímavý, takže nevěřte jenom tomu, co vidíte, protože nevíte, jak je to ve skutečnosti a nechci tady být jako nějak zlá nebo tak, ale chtěla jsem prostě říct, jak to je. Žádný komentář mě jako neuráží, zatím bych řekla a prostě chtěla jsem se tady k tomu aspoň nějak vyjádřit, takže jo, ukazuju vám hodně, ale neukazuju vám všechno. Takže asi tak. Zároveň strašně moc děkuju za krásné komentáře. Fakt jako v 98 nebo možná 99% jsou to jenom krásné komentáře, takže vám strašně moc děkuju. Jste miláčci, líbí se mi, že jsme tam taková už jako prostě komunita a mám tam takový ty lidi, co se tam rádi vrací. Takže za to vám moc děkuju a pro ty, co napíšou někdy takovej nějaký otázkový komentář, tak jsem vám chtěla aspoň trošku na to odpovědět. Teď jsem tam šupla hrášek, ale mám jeden problém.
Nikde jsem nemohla sehnat zavařenou mrkev, nebo spíš takový to balení na salát, kde máte jenom mrkev a hrášek. Nikde jsem to nesehnala. Takže buď to dám jenom s tím hráškem, bez mrkve, anebo pak tady mám směs přímo na bramborový salát, ale tam je ještě nějaký celer, okurka a cosi. A snad i paprika. A to prostě tam nechci dávat, protože si myslím, že by nám to nechutnalo. A nebo můžu jedině vyšprtat tu, nebo prostě vybrat tu mrkev a dát do toho salátu. Ale spíš možná se přikláním k tomu, že to nechám tam tak, jak to je. A bude to tento rok bez té mrkve. Tak, bramborový salát je na světě. Miluju to, pane bože, nejoblíbenější jídlo. Dala jsem tam teda majonézu, tatarku a sůl a pepř. A to je mega dobrý. Já mám hotový bramborový salát, ještě jsem Davčovi dělala oběd, sobě jsem dělala oběd a ještě jsem teďka dělala bráchový kosmetiku, že chtěl jenom tak rychle jako vyčistit pleť. A teďka už jsou 4 hodiny, jedeme k Davčovým rodičům, bude tam jít vlastně dědu a bude tam jít ještě strejdu a jeho přítelkyni a vlastně uděláme si taky první Vánoce, protože si dáme dárky mezi sebou a tak. A takže to nevím, jestli tam budu zase něco natáčet, taky rodinné věci nerada natáčím a hlavně nechci nikoho vystavovat kameře, kdo na té kameře nechce být, takže já se teď rychle převleču a pojedem. Jsem se zase musela trošku namalovat, abych aspoň trošku vypadala, ale říkám, aspoň ani chvilu nedám, prostě ani den nedám klid tomu ekzému, takže se zase nemůžu divit, že prostě se mě to nelepší, ale oči mám teda úplně nenamalovaný, tak uvidíme, no, ale zase mě zase vidí, jak se vidí. Tak, první Ježíšek, tady máme první dárky, hezké tašce, tak a jdem. Ale ty tvarušky. Davča koupil dědovi tvarušky a nám z toho normálně smrdí. První jsme to měli v salonu v ledničce a smrděl celý salon, ty vole. A teďka jsme to měli na terase a Davča to jenom sem donesl a už smrdí celý byt. Hej, a voní mi vousy. Jo, proč mě to tak? Máš vánoční vůni? Deniskovi už asi líp, akorát teda moc nechce být venku, asi je unavený. Tak teď bude spínkat, aspoň tady bude mít klid. Ale už nekakáme, že? Už jsme doma a já tady večeřím a upravuju vám zároveň video 21. Protože včera mi absolutně vůbec nešlo nahrát video na YouTube. Prostě dělala jsem to strašně dlouho. Potom vůbec se nechtělo video zpracovat, vůbec to nešlo prostě. Do půl jedné jsem to tady řešila a pak jsem se na to vykašlala a dala jsem vám to až ráno. Takže dneska ráno jsem vám dala 20 a teďka večer vám dám ještě 21. Takže dneska budou kdyby 2 videa. A já mám teda k večeři, jsem si dala zase ten svůj oblíbený chlebíček z Marks & Spencera. A mám tam avokádo a kuřecí šunku. Takže to si dám teďka na večeřku. Doupravím to video a půjdeme se s Davčou dívat na film. Stáhla jsem Lovec zimní válka. Tady je kdyby druhý díl Sněhurka a lovec. A hrozně se mi to líbilo minulý rok, takže na to se podíváme. Já jsem vám ještě slíbila, že vám ukážu, co jsme dneska dostali. A já jsem dostala teda ještě na svátek takovou malou kytičku. A ještě si na mě vzpomněli a dostala jsem tady ten vinný mošt. Potom jsem dostala novou knížku od mojí oblíbené Lian Moriarty a vůbec jsem netušila, že to ví, že to mám ráda. Davču strejda a jeho přítelkyně, takže jsem strašně ráda. Jmenuje se to Úplně cizí lidé, takže na to se strašně těším. Už mi bliká baterka, takže honem. A ještě jsme s Davčou dostali novou kuchařku do nové kuchyně a jsou tam super zdravý recepty i bez lepku a bez mlíka, takže jsem ráda, že na to taky mysleli. A jmenuje se to Pravé a lahodné jídlo. Takže to máme radost, Davča pak dostal ještě nějaký Old Spice a potom jsme dostali peníze a tak. Takže jsme moc rádi, moc děkujeme. Jo, Davča dostal krásný obal na telefon od Mobile Fox, nebo nějak tak se to jmenuje. Jo, úplně nádherný obal, ten mu závidím. Takže takový dárečky jsme dneska dostali a těšíme se na zítra, na naší velkou party, nebo spíš takovou večeři vánoční. A my teď jdeme spát, protože já jdu ještě zítra ráno do práce na jednu klientku a takže jdeme spát. A bliká mi ta baterka, takže to vypne každou chvíli.